Tak já bych začal to své téma, který je o testování obecně. Vezmu to z trochu širšího kontextu, ale nejvíce budu soustředit na SBA otázky, Single Best Answer otázky a částečně na to plánování a analýzu testů. Když se tady kouknu na prezentaci, tak dostáváme se do toho přerodu, kdy pomalu končí ta koronavirová takzvaná krize a všichni tak nějak přemýšlíme o tom, co ještě asi zůstane po tom, co třeba dlouhodobě můžeme využít. A já si myslím, že právě testové otázky jako základní součást takzvaného toho obráceného nebo backward designu by mohly být tím klíčovým nebo tím velkým přínosem, který nám může zůstat. A ten teda, asi ho znáte, ale jenom to připomenu, ten vychází z toho, že nejdřív si nadefinujeme ten výsledek, to, co chceme, aby studenti měli na konci, a to klidně může být tou formou otázky, formou nějakého testu, a pak teprve z toho odvozujeme nějaké prezentace, texty. Obvykle často je ta cesta obráceně, napíšeme nějakou učebnici a pak chceme z toho vytvořit sem tam nějakou otázku. A studenti jsou často zmatenější, jo, protože zejména ta jasnost v tom vyjadřování adekvátních požadavků, to, co si myslíme, že oni budou vědět a co si oni myslí o tom, co my si myslíme, tak ta diskrepance v názorech bývá velmi, velmi častá. Buď to formou těch otázek, toho testu, se to dost dobře dá definovat, protože tam máte i ty správné odpovědi a můžete dát zpětnou vazbu tomu studentovi, anebo alternativně těmi výsledky učení. Určitě jste se s ním už setkali, takový to jako vyjmenují tři způsoby určení něčeho, vyjmenují hlavní města států Severní Ameriky a nevím co, pak charakterizuj, analyzuj, porovnej a takovýhle, jo, jak to tam užívá ta klíčová slova, která jsou hrozně důležitá a která se nesmí vynechat, když to člověk se snaží studentovi nadefinovat, co má umět. A trochu intuitivnější je to ještě v těch otázkách. Prostě jakmile dáme otázku a jsou tam správné odpovědi, tak ten student, i když není dokonale položená otázka a pak vidí někdy správnou odpověď, tak ví, co jsme chtěli. Ale samozřejmě nesmí to být uděláno tak, aby si pamatoval jenom odpovědi a netestovalo to, co má v té hlavě. A to je právě ta nejistota, kterou vždycky máme o tom, co student v té hlavě má. Nebo já tady mám ještě ukázku z té medicíny o tom, jak se bude chovat k pacientovi, jak bude se starat o toho pacienta. Tak si to převeďte na ty své obory, jak bude učit zeměpis, jak bude učit češtinu. A ta nejistota, zase vycházím trošku z té laboratorní medicíny, kde vydáváme číslo, a to číslo vždycky není jenom to číslo, ale má okolo sebe nějakou pravděpodobnost, že prostě je to v nějakém rozmezí. Jo? Není to třeba 5 mmol na litr glukózy, ale je to od 4,5 do 5,5 nebo nějaký podobný rozmezí. A obdobně máme tu nejistotu u toho člověka, i když se mu povede třeba nějaká zkouška, tak si nejsme úplně jistí, jak bude fungovat v té praxi. A my se snažíme tu nejistotu nějak snížit a než ho pustíme naživo u nás zabíjet, u vás učit, tak je důležitý, abychom tu nejistotu nějak snížili. První, co už jsem říkal, mít transparentní vyjádření toho, co očekáváme. To je základ každé testové otázky. Musíme vědět, co chceme v tom našem oboru dosáhnout a na to jsou nejlepší ty výsledky učení, případně ta otázka, ty otázky samotný. Pak je důležitý testovat ne jednou nějakým obrovským testem, ale spíš průběžně, dlouhodobě a získat takovéto tu důvěru v toho studenta, že opravdu mu věříme, že až bude dělat to, co očekáváme, že bude dělat, že to bude dělat dobře. Zase zabrousím do té medicíny, tam je to snad zřejmé, ale ve vašich oborech taky musíme mít důvěru, že když píchne do pacienta, třeba mu bude odebírat nějaký výpotek, že to udělá dobře. Nemůžeme jenom mít nějaký teoretický popis toho, že o tom vypráví, ale musíme si být jistý, že to udělá dobře a to nezjistíme jedním píchnutím. Musí to být opakované, musí být ten jeho školitel přesvědčený o tom, že už to zvládá. A ten entrustment se zejména v postgraduálním vzdělávání šíří napříč obory a takové ty drobné zkoušky z mnoha různých oblastí a od mnoha různých školitelů
jsou asi nejlepší způsob, jak se dostat k tomu, že opravdu tomu člověku věříme. Jo. To není jenom jeden člověk, který ho celých 5 let nebo 4 roky prostě učí a má tam sem tam nějaký test, ale že jsou to různé druhy, nejenom nějaké písemné testování, ale různé druhy testování, tak abychom tu nejistotu snížili. Tak to jenom do toho kontextu, abychom nezůstávali u i když dokonalých otázek, ale jenom u těch otázek. Pak je třeba zajistit, aby ty otázky testovaly, co mají. To rozebereme podrobněji. A v podstatě to pak, když se budeme zmiňovat i o tom zabezpečení, to pak nám dává prostor na to mít to uspořádání testu téměř nezabezpečené, dovolit jim otevřít si knihu, najít si cokoliv na internetu a v podstatě to přiblížit i té praxi, že učitelé taky nejsou bez přístupu k internetu, nemusí i hned vybafnout všechno, co mají vědět. Je důležité, aby se to dokázali načíst, aby to dokázali kriticky zhodnotit, podobně v lékařství, podobně kdekoliv jinde. Takže nezavádějme při tom testování zbytečné bezpečnostní věci, které pak v té praxi stejně nejsou tomu adekvátní. Takže open book jako něco, otevřená kniha, přístup ke všem informacím jako něco dobrého, třeba to zastřešit nějakým časovým intervalem, typu jako, že za hodinu to musí mít hotový, aby to nebylo, že to vytvoří od začátku, ale mít jistotu, že otázky testují, co mají a pokud se naučí, tak jsme spokojení, že umí to, co jsme chtěli, aby uměli. A poslední aspekt tam je to zamezit podvádění, to je to zabezpečení testů. Zase v první řadě tam vždycky zdůrazňuju tu důvěru, že se i dělá taková ta sociální smlouva, jako teď mi místo přísežně odpřísáhněte, že nebudete podvádět. A na spoustu lidí, kromě sociálních psychopatů, to dostal zabírá, jo? Že jako, jo, řeknou, máme tady takovou smlouvu, tak to tak uděláme. Je to trošku jako znouze cnost, ale přistoupili k tomu i prodejci elektronických knih, jo? Taky tam máte sociální licenci, že tam máte tuto knihu si zakoupit Daniel Riedl a nijak jinak to jako šifrovaně nebo nějakým elektronickým způsobem není ošetřený. Jenom tam místo přísaženě přísahám, že to nebudu dál sdílet, nebudu to používat proti licenci. Takže důvěra a takový to navázání toho vztahu se studentem, tak aby on měl tu vnitřní motivaci, že nechce podvádět, tak je asi základem, není třeba asi rozebírat do podrobností, ale základem toho dobrého, zdravého vztahu učitele a jeho žáka nebo jeho nějakého následovníka. A pak, o čem se budeme zmiňovat víc, od toho nejsem, abych tady dělal nějakého tutora v tomhle ohledu, ale spíš tam budu zmiňovat ty technologické nástroje, jak tomu zamezit. Ale zase jenom z té druhé strany, vždycky ta technologie je překonatelná a vždycky je to jenom nějaký znevýhodnění nebo stížení té cesty, ale nikdy ne znemožní. Vždycky tam prostor pro podvádění bude. Proto pěstovat vnitřní motivaci. Na co používáme testy, tak to je jenom taky jako pro připomenutí seznam, že chceme, abychom dali tým studentům masovou a individualizovanou zpětnou vazbu. A ví se ze všech evidence-based studií, že častá zpětná vazba studentům je velmi důležitá v tom pedagogickém procesu. Musíme se jich ptát, pochopili jste to. A nejde se zeptat jenom takhle hloupě, pochopili jste to, ano, ne, většina řekne, jo, dobrý, dejte pokoj, že jsme to pochopili, ať je dál. Je třeba se ptát dobře a zjistit opravdu, jo, jestli to, co jsme řekli, jestli tam mělo tu správnou odezvu, a když ne, tak to probrat jinak, ať nezůstáváme někde na povrchu. Můžeme testovat doma pomocí Moodle. Asi používáte Moodle. Moodle máte jako, jo, vidím. Kývá, že, ano, my taky používáme Moodle a Classroom. Taky Moodle. Já vás slyším trošku níž, tak já se zkusím víc na to. Takže používáte taky Moodle? Ano. Ano, super. Tak ten má i tu mobilní verzi, i když teďka licenčně s tím trošku problém, že v těch nových verzích už se to bude muset platit, ale zatím mobilní verze funguje, nebo bude fungovat i do budoucna v nějaké okleštěné verzi, a když ne, tak funguje docela dobře
ta přizpůsobená verze prohlížeče je přímo v mobilu. To, co rád používám, je test připravenosti. Já nevím, jestli to používáte na začátku dát test, na začátku hodiny, jako pravidelnou součást hodiny. Děláte? Jo, já teda na to používám, to, který máte napsaný toho Sokraty, tak to neznám, ale na tohle to se mi osvědčil online nástroj Quizzes, se to jmenuje. Aha, jo. Určitě je jedno, jaký nástroj člověk použije, je to spíš jde o ten pedagogický princip, že i když jim člověk dá na doma tu práci, a jakože je to dobrý, jo, a v tom backward designu nebo flipped classroom se dává právě důraz na to, tu nudu a ty základy nastudovat doma, tak když jim dá cokoliv za úkol, tak to musí zkontrolovat. Na začátku se to musí zkontrolovat, protože jinak to nefunguje. Prostě jsme všichni stejný, každý se na to vyprdne a když nebude mít tu jistotu, že z toho něco bude, že to někdo uvidí, že to neví, tak se to nenaučí. A vede to i k tomu, že pak máte, že ty testy vlastně vedou k tomu, že máte lepší tu výuku, protože oni jsou pak už vzdělanější, mohou jít hlouš, můžete probírat zajímavější problémy, nemusíte se zabývat právě hlavními městy nebo nějakými vyjmenovanými slovy nebo něco, co prostě není vůbec zajímavé, jenom se to musí člověk naučit. Takže test připravenosti jako jedna z těch aplikací testů. Pak během hodiny, to je zase v té prezentaci, tady jsem si to neintegroval, ale spoustu zase technologických řešení, které mohou integrovat do toho, do té prezentace hlasování. Tady si můžu využít třeba i té online platformy, že zrovna Zoom to má integrováno, že tady třeba mám hlasování a já ještě než ho spustím, tak třeba bych co mám rád, třeba když mám interaktivní tabule, tady mám teda jenom monitor, ale to nevadí, takže že třeba napíšu, že A je ano, B je ne, C je možná, často u nás je to takový, jako má uroinfekci, jo, má infekci močových cest, nebo nemá, jo, nebo má infarkt myokardu, nebo nemá, a pak spustíte hlasování, který je třeba nastavený takhle obecně, a vy můžete, na to vidíte, to hlasovací políčko, vidíte to? Mm-hmm, jo, tak můžete hlasovat, jestli má nebo nemá infarkt, tak teďka vás asi nikdo nemůže zrašknout z toho, že byste hlasovali špatně, tak si to nemůžete vyzkoušet, zahlasovat. Vidíte, jak to funguje, nemá, jo, a teďka bych se zeptal, proč jste hlasovala, že nemá, a můžete tím navázat právě to, o čem jsme mluvili, že je třeba často se ptát na to, jestli pochopili to, o čem mluvíme. Můžu se jenom zeptat otázku rychlou. Vy máte tu placenou verzi Zoomu, anebo používáte tu neplacenou, a respektive jestli tohle to jde udělat i v té neplacené, jestli to třeba víte? Myslím si, že zrovna hlasování v té neplacené není. Máme tu placenou verzi, která je jako pro Univerzitu Karlovu, ale vy máte určitě možnost jít přes CESNET. Myslím, že zoom.cesnet.cz je ta adresa a tam byste měl dostat plnou licenci bez placení. Mají něco jako 2500 licencí pro celou Českou republiku, ale myslím si, že, jo, že s tím... Není problém, kolega Liška to tam spravuje, kdybyste, myslím, že to zvládnete určitě sám, ale kdybyste nám potřeba pomoct, tak klidně se i na mě obraťte, já mu to přepošlu, nebo eventuálně by to šlo i přes Univerzitu Karlovu, ale takhle by to bylo jasný. Takový jako oficiálnější, lepší. Jasně, děkuju. A vy používáte na tu online výuku co, na takovýhle videokonferencování? Google Meet. Google Meet. Neznám, jo, nemám zkušenosti. Co se mi na Zoomu líbí a co třeba nemají Teamsy, je to, ta možnost zobrazení těch lidí, že jich může být až 49 v těch oknech, takhle malejch. Zajímavé, když máte třeba 20 členou skupinu, jakože to je nejčastější způsob, jak já učím, tak je to dobrý, že prostě řeknete, jo, vidím tady Václava, tak říkám, Václav, jestli teďka nějak nedává pozor, nebo proč mu se tam smějete. A máte ten kontakt jako lepší, zejména, když je to uspořádání na dvou monitorech,
A právě jo, třeba když dáte tu otázku, buď to takhle ABCD hlasování, nebo ještě má ten Zoom dobrý v těch participantech, jestli, když si otevřete, jo, jestli kliknete nahoře na participants, tak tam máte takový ty základní stavy, to ano, ne, a další věc je, jako jít na přestávku, a to možná ten Meet má taky, nevím. Jo, to si myslím, že taky, jo, nicméně my to úplně to jakoby nevyužíváme, že když už teda se jede, tak se jede, no. Jasný. Ale říkám, doporučuji to, dobře to jako rozčísne to jednolitý povídání, zeptáte se ano, ne, a tady dokonce, když si to zkusíte třeba zmáčknout, tak pak i já tady vidím, a vy možná taky, jako kolik lidí hlasovalo ano, kolik ne, a vidíte přesně, kdo jak hlasoval, velmi rychle. No, takže když zjednodušíte ty otázky na ano, ne, který si budeme to o tom povídat, jsou pedagogicky naprosto špatné, jo, to určitě s tím nezjistíte přesně, co ten člověk zná, ale na druhou stranu zase je trošku aktivujete a je to spíš jako brána do diskuze, než že by to byla jako konečná věc, jak testujete nějakou znalost. Prima. Tak to bylo testování a testování online, jak by to šlo. A pak samozřejmě to testování v Moodlu jako offline nebo během nějaké zkoušky a podobně. To, co si myslím, že je taky zajímavé, a ne všichni to používají, je analýza testů, tak v té jednoduché verzi se o tom zmíníme, jak zjistit, jestli ta otázka je dobrá, analýza testových otázek, jestli ta otázka testuje, co má. A je to teda náznak kontrole kvality ve vzdělávání, jak třeba ve zdravotnictví všude máte ty různé certifikace ISO a tak, takže by si člověk mohl jako říct, to je kvalitní otázka, mohla by mít štempl, že je to dobré. Potom jenom terminologická vsuvka, že buď to testujeme formativně nebo sumativně, tak jenom rozumět tím pojmům, asi je známe, zvlášť vy, že jste učitelů, tak to určitě znáte, tak jenom, že mám, znáte líp než já, mám rád to formativní testování, jo, že je hrozně dobrý vytvářet ty testy tak, aby se ti studenti z toho učili. A sumativní už je prostě nutný zlo pro mě, jenom prostě musím to nějak na závěr uzavřít, ale největší důraz bych dával na to formativní a do toho investovat co nejvíc práce. A samozřejmě z toho formativního můžou plynout ty otázky, které použijeme i pro sumativní, závěrečný, tam, kde dáváme tu známku. Tady máme ten cyklus tvorby otázek, že by to nemělo být jenom vytvořím otázku, dám ji do testu a hotovo, že by tam měla být nějaká forma recenze. Ta recenze by, recenzenti by měli být informovaní o tom, jak vypadá správná otázka a všechny ty aspekty tam zohledňovat. Sestavit test je jasná věc. Pak, jo, si mi to ještě tady zanimuje, pak mám dvě možnosti, jak kalibrovat ten test, jak zjistit, jaká je ta cut-off hodnota, kdy říkám, že prošel nebo neprošel. Obvykle to děláme intuitivně, nebo nevím, jestli vy děláte někdy nějakou jinou sofistikovanější verzi toho, jak zjistit cut-off hodnotu, ne. No, tak jenom to zmíním, že to existuje a je to dobré to porovnat s tím naším intuitivním hodnocením, že většinou si řekneme na 60, na 65% prostě by měl projít a je to taková ta i ten expertní názor, že si myslíme, že je to tak akorát. Ale existuje Angofová metoda, kde se ta zodpovědnost to trošku rozpustí mezi víc hodnotitelů. Máte třeba 3-4 hodnotitele, většinou ty vyučující. Měli by tam být i lidi, kteří to nedělali, ty otázky, aby tam jako trošku nezávislí. A ty by měli u každé otázky říct, s jakou pravděpodobností si myslí, že minimálně kompetentní student to zodpoví. A minimálně kompetentní student je ten, který je na hranici toho, jestli ho vyhodíme nebo nevyhodíme. Takový ten prostě ještě s odřenýma zádama to dal. A každou z těch otázek, kterou v testu máme, by měl takhle ten každý z těch hodnotitelů ohodnotit, že třeba 60% to dají, 75% a tak dále. Teď se pak udělají průměry těch otázek a průměry těch průměrů otázek a z toho by se teoreticky dala odvodit ta hranice, která může být vodítkem pro to, co si myslí většina, že by mělo být jako prošel, neprošel. Tak to ještě předtím, než se udělá test. Kohenová na to šla obráceně, že to je spíš, to bere jako skupinově, že podle toho, jak ta skupina, která to udělá,
a může to být pilotní skupina, nebo to může být ta aktuální skupina, tak podle toho většinou je to ve zjednodušené verzi, ten vzoreček je složitější, ale ve zjednodušené verzi je to něco jako, že je to 60% výsledku toho nejlepšího, nebo toho 95. percentilu nejlepších výsledků. Takže jenom logika toho, jak se to dá odvodit, že to někdy není špatné čas od času si to udělat a říct, jestli nejsme úplně mimo. No a pak je ta položková analýza, to je zjistit, jestli ty otázky po té, co to odpoví ty studenti, tak jestli fungují dobře. Budeme se bavit o snadnosti a diskriminační účinnosti. Zjistit to, jestli otázky testují, co mají, tak takové ty dvě základní, nebo ta základní poučka je, že jednoduše na Google nevygooglíte tu odpověď. Jo? Zadání té otázky na Google, tak by tam neměla hned v prvních 10 výsledcích vidět nějaké jednoduše a měla by být spíš problémově orientovaná. Měla by tam mít něco jako kazuistika, něco jako kontext toho, nejenom izolované vybavení nějakého pojmu. To jsou většinou otázky na nic, nebo většinou nesměřují tam k tomu, co chceme docílit u těch studentů. Tady jenom ukazuju pár ukázek z těch našich oborů, to je zrovna laboratorní obor, že se nemusíme omezovat jenom na text, že máme k dispozici obrázky, můžeme třeba přiřazovat místa k těm obrázkům, tady máme zrovna rozdělení buněk v průtokovém cytometru, to je celkem jedno, ale prostě ty tubky jsou jednotlivé buňky a student by měl odvodit, jaký typ buněk je v kterém kvadrantu. A samozřejmě můžete zaměnit osy, můžete zaměnit ta čísla, tak aby si to nemohl jenom vizuálně třeba zapamatovat, že vpravo nahoře má BCD4 a vůbec tomu nebude rozumět. Jo? Aby rozuměl prostě grafu, je to interpretace grafu, interpretace těch dat, co tam jsou, že je to spíš hlubší znalost, spíš něco, dovedu si to představit u zeměpisu určitě taky, jo? Spoustu grafických znalostí kontextu různých grafických vyjádření, typů grafů, jo? Že ty se někdy se těžko chápou a stačí třeba zaměnit osy nebo něco drobného a máte 5-10 verzí té samé otázky, která testuje to samý a když to nebude furt to samý, tak to opravdu otestujete. U nás pak třeba mikroskopický obrázky v češtině si dovedou představit různý jako slovosledy, seřazení věcí. S obrázkama, jinak tam mám problém. Napadá vás nějaká obrázková otázka na češtinu? Zdeňko? Já myslím, že může být na různých úrovních cokoliv, protože já učím teda cizince, takže pro ně jo, to čeština může pro cizince. Jo, takže pro ně to může být třeba ta posloupnost jako popsat. No, už jenom to, aby popsali ten graf a našli z toho informace a popsali to česky, tak už to by šlo použít jenom jako... Jasný, takže to jsou cokoliv. Studenti, co tady studují nějaký jiný obor? Chystají se, především učím ty, co se chystají na studium. Takže třeba budou studovat zeměpis, takže potřebuji zrovna nějaký graf. Nebo můžeme tak, to takhle, nebo se chystají na lékařskou fakultu taky. Jasný, rozumím. No a pak to, co je teda prokázané zejména v těch zdravotních oborech, ale prokazuje se to i napříč jinýma oborama, je, že ta otázka by měla být uvedená v co nejširším kontextu, nebo ne v co nejširším, v adekvátním kontextu, jo, aby to odpovídalo tomu úrovni vnímání toho studenta, takže na medicíně v prváku nemůžu dát úplně nějakou čistě klinickou kazuistiku, ale nějaký úvod do toho problému, kontext toho použití, té aplikace toho problému a pak teprve dám ty možnosti na výběr. Dává se tam často single best, jedna nejlepší a ta logika teda má být, že opravdu jako všechny z těch možností jsou pravděpodobné u podobného pacienta nebo u podobné situace, ale jenom jedna z nich je rozhodně jednoznačně nejlepší v té dané situaci. A tak se to, myslím, jo, třeba matika, tam by to asi nefungovalo, ale u mnoha jiných oborů to tak je, jo, že nemáte prostě ano, ne, nemáte černobílý rozhodování, je to tam, že jako je trochu lepší nebo výrazně lepší jedno z těch možností, ale ty jiný jsou za jiných okolností nebo za drobně jiných okolností také snesitelné, jo, nebo mohou být. A
to můžete ohodnotit v té otázce, že může být jedna naprosto správná, některá může být částečně správná, že se třeba jenom nějaké drobnosti nevšim a může to ohodnotit i takto. Nebo samozřejmě ta otázka může končit při zazováním, no? Že tam máte, třeba zvýšení, snížení nebo chudý, bohatý, nevím, jo, nějaký takovýhle jako přiřazování k více úrovním. Zase to bude od vás vyžadovat hlubší přemýšlení o tom, jak to integrovat do vašeho oboru, protože to není úplně jednoduché přemýšlení o tom, jak to přesně implementovat. Ale můžeme si to i zkusit, je nás tu pár, tak bychom mohli vymyslet nějakou otázku, tak abychom to nasimulovali, abychom pochopili, o čem to je. Tady je takový jako zjednodušený checklist správné otázky. Zdůraznil jsem, stučnil jsem ty věci, které si myslím, že jsou nejdůležitější, nebo se na ně často zapomíná, je teda vidět od těch výsledků učení. Opravdu se rozhodnou, že zkouším podstatnou znalost. Jo? Neskoušet každou blbost, která mě napadne, ale podstatnou znalost. Aplikaci, nejenom vybavení nějakých izolovaných pojmů. Pak dobrý test toho, že máte dobrou otázku, je, že když to dáte komukoliv, kdo by měl odpovědět, někomu z kolegů, tak by měl umět rovnou odpovědět se zakrytými odpovědmi. Bez toho ani by měl k dispozici ty odpovědi. To se taky často nestává, jo? Že jsou ty odpovědi, bez nich se to nedá odpovědět. Jo? Tak to je taky špatně. Pak na těch odpovědích je důležité, aby byly homogenní, aby šly z toho stejného logického ranku. Jo? Aby to, když se ptám na oči, tak aby to bylo o očích a nebylo to o zadek zrovna, ale to se nehodí do přednášky, prostě o nějaké jiné části. Jo? Tak aby to souviselo logicky a často by měly být taky homogenní jako formulačně. Teď jsem zrovna před chvíli jsem absolvoval test na BOZP, možná taky to pro máte na ty požární ochrany a tyhle ty věci. Tam vždycky u 95% nejdelší otázka byla správně. No, je to poměrně dobrá, nejdelší odpověď byla správně. To poměrně dobrá poučka u mnoha testů takhle uspějete. To samozřejmě je dobrý pro studenta, pro mě to taky na BOZP bylo dobrý, ale pro nás, kteří se snažíme jako něco naučit, to není dobrá známka, jo? Že to odhadnu jenom podle té délky odpovědi. Tak na to myslet. Měli by být prostě stejně dlouhý, stejně, jo? Prostě jenom podle té formulace, jenom podle toho, jak vypadá odpověď, by to člověk neměl rozklíčovat. No, v autoškole taky často. Jo? Čím víc je to jako citace ze zákona, tím víc je větší pravděpodobnost je, že je to správná odpověď. To nesmí být. Jo, tak to jsem tam vyjádřil. No a teďka tady máme teda spíš jako volitelnou část a já bych ji tam doporučoval, že bychom se pokusili vytvořit, že byste spolu, jo, Václav se Zdeňkou se zkusili domluvit na tom, jakou single best answer otázku by vytvořili a aby si to otestovali, jestli pochopili správně to, co jsme tady řekli. Chtěl jsem tady i jako demonstrovat tu vychytávku Zoomu, že vás můžu rozdělit do menších skupin, ale tady by to bylo dost jako směšný. Tak můžu vás o to poprosit, že byste se, já nevím, pár minut, dvě minuty pokusili se Zdeňkou vykomunikovat nějakou otázku, zkusit ji třeba naformulovat. Já vás jenom zpozdálí budu sledovat. Dobře, klidně jo. Není problém, jo. Super, já vám tam dám ještě ty zásady té správné otázky a zkuste se nejdřív asi shodnout na nějakém tom tématu a pak nějakou naformulovat. Tak vezmeme češtinářské téma. No klidně jo. Klidně můžem. Napadají vás teda nějakým způsobem podstatné témata, aby jsme se odrazili od asi té první. Můžem si tykat? Dobře, v pohodě. Musím přemýšlet, mě nejde vymýšlet rychle příklady, takže
tím mám problém, ale tak já nevím, můžeme vzít... Tak mě možná teď napadá třeba oproti angličtině, oproti jiným jazykům, já nevím, jak jsou na tom jiný jazyky jako obecně, ale že já když třeba formuluji nějakou větu v angličtině, tak mám problémy s českým slovosledem a anglickým slovosledem, že tam je to trochu jinak, tak si myslím, že třeba cizinci by mohli mít potíže správně postavit, správně složit českou větu. Je to pravda, že je to pro ně obtížné. Ale úplně nevím, jak to teda postavit. Jestli pak máme možnost dát tam slova úplně izolovaně a oni vyberou možnost, ve které je ten slovosled správný. Jestli by pak to splňovalo všechny ty možnosti, jako to zpracování. Nebo jestli je ještě jiná možnost, jak to udělat? No, napadá mi teďkon, pokud by oni jako museli vybírat z nějakých možností, tak by se museli teda připravit, dejme tomu, čtyři nějakým způsobem. Čtyři možnosti, které by měly, kde by byla teda napsaná stejná věta, stejné... Nevím, co teď mě nenapadá. Takže by ta otázka, otázka byla, zadání bylo, vyberte možnost, ve které je správný slovosled v podstatě. Je to tak? Myslím si, že by to takhle šlo uchopit. Uh-huh. Protože tam se nejedná se o teda vybavení izolovaných údajů, jak je to jako tady, ale už je to tam aplikace toho, jak by se měla složit česká věta, si myslím. A mě jenom napadá ještě u toho bodu, já teď nevím, kde to je zmíněný, ale bavili jsme se o tom, že by neměla ta odpověď být jako nesmysl. Teď nevím, jestli mi rozumíš, ale abychom jim tam nedávali něco, aha, co není... Já to tak mám zafixovaný, že by neměli vidět napsaný to, co je jakoby špatně. Ale nevím, jestli... Jo, já asi jako rozumím, co se snažíš říct. To... Ale nevím, možná názor učení. Ne, to si myslím, že je jakoby správný názor. Když by ten slovosled byl úplně špatný na první pohled, tak je samozřejmě, že to... bylo špatně, jasně. Tak, přesně tak, jo. No. Tady což... můžu jenom okomentovat, jdete spíš tím směrem jako trošku jiný otázky. Určitě technologicky v Moodle jde řešit právě tím přetahováním, že budete mít prostě jenom sadu slov, a on bude mít za úkol je seřadit. Jo? Mm-hmm. Což je určitě dobrý způsob toho, co potřebujete otestovat. Mm-hmm. A proto si teda myslím, že čeština je jako z hlediska těch single best klasických jako těžká, protože tam je to spíš jako něco jako kazuistika. Jo? Že byste jako řekla, popsala situaci, kdy někdo použil nějakou větu, jo? Jako já nevím, jo? Přišel připravit Ameriky a budete připravovat na to, že přišli k pacientovi a řekli mu teďka něco. A teďka tam napíšete nějakou větu a víte, že je tam jedna z těch častých chyb, co oni dělají. Mm-hmm. Teďka v těch odpovědí by mohlo být, já nevím, bylo to použito adekvátně, měli by to použít jinak, něco. Ale jak říkám, v té češtině je to podle mě velmi těžký o tom přemýšlet, vytvořit ten kontext, tu kazuistiku, že možná ještě zkuste, jo, přemýšlíte super, je to dobrý, je to zase jeden z těch druhů otázek, které jsou lepší než ty klasické zaškrtávačky a budou testovat to, co potřebujete. A možná ještě zkuste ten Aslaovo obor, jestli třeba nevzít právě nějaký problém, který jste říkal, že vás nejvíc baví, jo, ty kontexty, ty věci, které jsou, tak jestli jenom načnete to, jak by se o tom mohlo přemýšlet. Jo. Mm-hmm. Jo. No,
Já jsem jakoby s tou češtinou jsem začal schválně, protože to pro mě jako byla výzva, protože si myslím, že právě u zeměpisu je to trošku snažší, když to jakoby řeknu, protože tam právě jakoby ty vyšší cíle, jako je ta analýza, syntéza, hodnocení a tak dále, tak se dají vytvářet a zakomponovávat do těch úloh, do těch otázek lépe. No a pokud teda, teď mě napadá velmi rychle téma, nevím úplně, jestli se do toho trefí, tak je třeba otázka, se kterou i spoustu žáků i studentů na VŠ má problémy, rozdělení klimatických zón na světě, na planetě Zemi. Proč je na rovníku takové klima, proč je na polech takové klima? A to jsou jakoby otázky, které mají velké množství důvodů. A právě když se zaměříme, nebo kdybychom se zaměřili na ty důvody, tak můžeme složit, dejme tomu, nějaký ten kontext, který bychom mohli tou otázkou sledovat. Jestli jsem se vyjádřil nějak srozumitelně. No, rozumím tomu, taky to jako je ještě začátek toho myšlení, jo, dovedu si představit vysvětlování, ne, jestli tam máte takový ty jako El Niño a tyhle ty... jevy, tak tohle si dovedu představit, že nějaká část toho vysvětlení může být uvedena tak, jak se pozná ta otázka, je, že má relativně dlouhý úvod. Jo? Že prostě tam popíšete relativně něco komplikovanější, jakoby nějaká kazuistika, něco, co se stalo, a relativně krátký odpovědi. Jo? Že tam to pak je docela jednoduchý na to odpovědět. Dobrý, asi bych s tím už dál nezdržoval, jestli takhle stačí si to jenom na základu uvědomit, ale myslím si, že jsme teprve na začátku a stojí to poměrně dost mentální práce, než člověk vytvoří nějakou jako pořádnou takovou kazuistiku. Právě přijde, že to je, když o tom člověk přemýšlí, tak stráví s přípravou testu tolik času a jako pak to má efekt a je vidět, jestli to ti studenti třeba umí. Ale že to je opravdu hodně časově náročné a je mi líto, že to třeba tak nemají všichni kolegové. No, zase z mý zkušenosti musím říct, že se ta práce vyplatí, že pak, když děláte ty analýzy těch otázek, tak oni fakt fungujou, no? Že pak člověk nemusí furt jako upravovat tu otázku a furt být nespokojený. A samozřejmě čím víc jich vytvoříte, tím líp vám to v té hlavě jako se cvakává. Jak a ty pak už to jde rychleji. Jo, tak určitě ten začátek je těžký, uvědomit si to, vědět to, ale zase jsem vždycky zastáncem toho zkusit i nedokonalou verzi, hodit to do studentů a ono se vám něco vrátí a pak to jako vylepšovat. Jo. Prima, tak jsme to zkusili. To, jak zjistit, jestli dobře fungují ty otázky, tak si tady chci, nebo bych tady chtěl demonstrovat na dvou faktorech, to je snadnost, facility index a diskriminační účinnost. Děláte to? Koukáte se na to u testů, nebo ještě nedělali? Neděláte zatím? Tak to je, takhle vám to vygeneruje Moodle. Je to poměrně jednoduchá věc, můžu pak ještě tak ukázat, prostě v nastavení toho testu máte statistiky, jo, tady, jak tam vidíte, že tam je kurzor statistiky. A to vám vygeneruje spoustu různých statistik a ty dvě nejjednodušší a nejpřínosnější pro mě jsou ta snadnost, to je teda kolik procent studentů odpovědělo na tu otázku správně, a diskriminační účinnost. To jest, jak moc ten výsledek z té dané otázky koreluje s výsledkem celého testu. Jo, protože se předpokládá, a opravdu to tak většinou je, že známka z celého testu je jakž tak správně, a prostě dobrý studenti by měli dostávat dobré známky. A když třeba dobrý student dostane z té dané otázky špatnou známku, odpovídá špatně, tak tam často bývá nějaká chyba v té otázce. Jo? Buď to jenom nějaká formální typu špatného obudování, anebo často to bývá, že ten student, který toho ví víc, tak vidí jakoby hlouběji a vy si říkáte, to prostě by ho nenapadlo a tak, ale ono je to napadne, protože jsou prostě vzdělanější. Jo? Takže
tohle, ta analýza to odpoví, jo, tak tady vidíte třeba na těch otázkách, že jedna z nejlepších je asi tahle, že sice není úplně těžká a že, když jsou otázky, které skoro nikdo neodpoví, tak je to taky blbě. Jo, to prostě ta netestuje nic, prostě nezjistili jste ani ano, ani ne, takže část lidí to vždycky musí odpovědět, takže je tak adekvátně jako těžká a zároveň hrozně dobře diskriminuje, jo, rozlišuje mezi tím, jestli ten student dostane dobrou známku nebo nedostane dobrou známku. To jsou ty nejlepší otázky, které vám rozčlení toho studenta velmi rychle a je to i, jak jsme třeba říkali o té práci, tak když máte takovouhle otázku, tak stačí pár, abyste zjistili, jestli ten student jako je dobrý nebo ne. Takže nahrazujete to množství tou kvalitou té otázky. No a samozřejmě tady pak vidíte daleko horší otázku, která je relativně snadná, nebo je v porovnání s tou dobrou, kterou jsem tady ukazoval, je těžší, ale vůbec nediskriminuje. Jo? Jako, jo, takže na to se zamyslet, nebo dokonce můžete mít negativní ten diskriminační účinnost. Takže paradoxně ty, kteří jsou dobří studenti, tak odpovídají špatně. A obráceně, ty, kteří jsou špatní, odpovídají dobře. Jo, tak to jsou hrozně dobrý, nebo z mýho pohledu hrozně přínosný statistiky, které tam takhle krásně graficky se vám zobrazí a v prvním kole člověk může jít jenom třeba po těch negativních, jo, a odfiltrovat si jenom těch pár, který se mu fakt nepovedli, anebo tam třeba udělat jenom formální chybu, že je to špatně, označil špatně správnou odpověď, jo, nebo taková nějaká blbost tam může být. Pak můžeme testovat tu kvalitu testu na úrovni celého testu, kde je ten koeficient vnitřní konzistence, který tady třeba na jednom z mých zkouškových testů je 74, což podle literatury není špatné, ale není to jako dokonalý. Kdyby to bylo 100%, tak je to dokonalý, to málo kdo jenom dosahuje, ale takových těch 80-90 je to, kam bychom se měli přibližovat. A je to zase ta korelace, jestli všechny ty otázky vedou k jednomu cíli. Jestli zjišťují opravdu jeden cíl, jestli prostě se to někde nerozchází, že pár otázek jde úplně jiným směrem než zbytek testu, to by nemělo být. Měli by opravdu směřovat k jednomu nějakému závěru, k nějakému cíli. A pak si uvědomovat, jak jsme tam měli nejistotu uvnitř toho mozku toho člověka, tak máme i nejistotu uvnitř toho testu, že když se vydá 65% jako výsledek toho testu, tak to není přesně 65%, protože kdyby se to opakovalo se stejným složením otázek, se stejným studentem nebo s obdobným složením otázek, se stejným studentem nebo se studentem, který má obdobné znalosti, tak to může být jinak a nějak matematicky se to vyjadřuje právě z té variability výsledků u podobných studentů a zrovna tady u toho mého testu je to kolem 4%. Takže počítá s tím, že když to vyjde 65, takže je to od opravdu 61 do 69. Sice to nemusíme říkat studentům, protože pak se těžko jako rozlišují ty známky a jestli ho vyhodí člověk nebo ne, ale minimálně my bychom si to měli uvědomovat, že ta vnitřní nejistota tam je vždycky. Prýma. Tak jo, tak to je položková analýza. Asi k tomu nemám žádný další velký podrobnosti. Zkuste vyzkoušejte si to na svých testech, je tam spoustu dalších podrobností, které vás mohou navést k tomu, kde může být chyba, jo? Protože tam třeba máte u těch otázek, máte, který z těch možností často zaškrtávají třeba ti dobří studenti. No, tak se zamyslíte nad tím, proč zaškrtávají zrovna tohle. A můžete jít jednu otázku po druhé a zjistit si, kde může být chyba. Otázky nejsou. Tak jdeme na zabezpečení, tam to chci jenom jako přehledově, nevím, jak moc chcete zabezpečovat testy, máte nějakou ambici víc zabezpečit test? No, já, samozřejmě, jakoby u mě ambice nějaké tak jako jsou určitě. Otázka je, já jsem nedávno viděl zajímavý video, který reagovalo na britský a vzdělávací systém a tam říkali, že ve školách se nějaká kooperace, nějaké společné plnění považuje za podvádění, no ale v praxi to je pozitivní, výhodné a očekává se to od toho studenta, od toho nějakého pracovníka. Takže
nějakým způsobem asi trošku to skloubit, aby to bylo vyvážené, no, abychom prostě nezabezpečovali natolik, že potom vylezou lidi, kteří nejsou schopni a ochotní spolupracovat a kooperovat. No. Můj názor. Určitě, no. Nevím, jestli Zdenka vidí podobně. Určitě souhlasím. A my jsme zatím se shodli na tom, že testy zabezpečíme tím, že budou mít na to jenom limit časovej. A vlastně vzhledem k situaci, kdy jsou už třeba doma a učí se češtinu jenom prostě, aby získali teď kredity, tak to jako pozbývá smysl, no. Určitě je to vždycky nějaký kompromis, tak já zmíním nějaké ty technologické možnosti, o kterých vím, ale obecně jsem taky zastánce toho, že to chce dobře rozmyslet ty způsoby toho zabezpečení, že třeba zrovna ten časový limit, když vemu v lékařství, jo, kolikrát prostě na pacienta máte měsíc čas, jo, prostě přijde do ambulance, něco mu naberete, že mu nějaké výsledky, něco se zobrazí a vy se můžete zamýšlet. V mnoha oborech je to zrovna tak, prostě není, ten čas by neměl být, nemusel být nějakým faktorem, který by měl být důležitý v tom rozhodování, pokud nejde o algoritmy, pokud nejde o rychlé věci a tak. Tak jenom to jako vzít do toho pedagogického plánu, jestli ten čas je opravdu to, na co je chceme testovat, jestli je to právě nenutí k tomu memorování a k tomu, aby jako to odsypalo, ale aby to stejně nechápali. Podobně je to, jak jsme zmiňovali na začátku, kouknout se do knížky, zeptat se kolegy, konzilia v lékařství, úplně běžná věc, u vás určitě taky, jo, člověk taky se s něčím neví rady, tak nejlepší způsob, aspoň co mám já, je to probrat s kolegou, s kolegyní a pak si to sedá v té hlavě, takže brát to do úvahy, že to možná nemusí být vždycky to správný, ten správný směr, kterým jdeme, ale většinou, když potřebujeme nějakou tu známku, tak chceme, aby to podvádění bylo nějak oficiálně ošetřeno. Tak to, co potřebujeme zajistit, je, že píše opravdu student, teda musí se identifikovat na začátku, zejména teda, když je to v tom online prostředí jako opravdu takhle na dálku. Pak až nám otevřou školy nebo až budou všichni studenti prezenčně, tak už ta identifikace je lepší, ale musíte se nějak identifikovat, tak aby to nepsal za ně někdo jiný. Přihlášením do systému kontrolou kamerou. A jestli nepodvádí, jo, to znamená, v tomto kontextu jsem to nazval, že nepoužívá nepovolené zdroje. Říkali jsme, jestli konzultace je nebo není nepovolený zdroj. Obecně vynesení otázek nelze žádným způsobem zajistit, když budeme ukazovat ty způsoby, jak třeba znemožnit schránku, znemožnit jiný akce s tím počítačem, tak přesto jsou to prostě lidi s pamětí a oni si to zapamatujou, jo, u nás. Klasika, mají hypertrofovanou paměť medici a všechno si zapamatují, takže to můžete zabezpečit, jak chcete a oni to prostě do dvou, třech opakování vynesou, pokud nemáte dostatečný počet variant, anebo to nejsou právě ty otázky, které vám pak už nevadí, že je vynesli. Prostě jak mě na to odpoví, tak pochopili problém a ví a je to správně. Přesvědčovat studenta, to je zase ta sociální smlouva, že benefit z podvádění je zanedbatelný, že tím nic nezískají, naopak ztratí. Nastavení testu v Moodlu, generovat otázky z banky úloh, tak aby každý test byl trošku jedinečný. Jako krásný jsou třeba ty výpočtové otázky, nebo když budete mít kde se dá nagenerovat třeba 20 různých variant, stejný výpočet, akorát s různými čísly, pak to se nikomu nevyplatí se to učit na spaměť. Nebo to můžou být varianty té třeba single best answer otázky, jo, že tam drobně změníte kontext nebo změníte ty odpovědi. No, takže furt máte stejný nebo základní kazuistiku, základní problém máte furt stejný, ty pásma třeba tropický, já nevím co, ale drobně to pozměníte tak, aby odpověď byla jiná, jo, aby si to opravdu přečet, aby to nemělo zase zafixovaný, že když to začíná tropické pásmo a tři tečky, takže odpovídám, já nevím, rovník, jo, nebo něco, aby si to nespojilo jenom takhle jako mechanicky, aby tam byly drobné varianty toho samého. Takže generovat a vyváženě z tematických okruhů, časový limit, všichni známe, můžeme tam dát ten obrázek studenta a třeba namířit tu kamerku na ten počítač, že jsou přihlášený,
když to děláme takhle online, tak aby to se dalo nějak aspoň trošku jako vzbudit nějakou iluzi toho, že to mám pod kontrolou, ale prakticky jako to stejně moc nerozlišíte tu s tím rozlišením kamerky a tak úplně, že byste byli schopni identifikovat, to není. A pak jsou tam ty další věci, jakože tam může být heslo. Nikdy se mi nestalo, že to má opravdový význam, jo, tam dávat heslo. Jediné, co to je, že studentu to připadá, že je to zabezpečení, když se nad tím zamyslíte, tak žádnou vrstvu zabezpečení to moc nepřidává. Síťová adresa určitě, ale v domácím prostředí to nemůžete použít, když jsou z domova. Musela by to být třeba nějaká učebna nebo podobně. Časový prodlevy jsou jasný. A to, co zmíním, je Safe Exam Browser jako jedna z možností jako poměrně vysokého zabezpečení, ale platíte za to vždycky cenu, že je to složitější. Vždycky, jakmile čím víc zabezpečíte, tím víc je to složitější, tím je to náročnější na podporu. Safe Exam Browser je teda jeden typ prohlížeče, který si musí každý z těch lidí, kteří budou dělat ten test, nainstalovat. Takže je to program, který si musí nainstalovat, takže musíte mít jejich spolupráci, musí si to nainstalovat. Měli by si nainstalovat tu stejnou verzi, kterou používáte, jinak si s tím dostává dost problémů, protože vy pak vytváříte takový konfigurační soubor, který zase funguje jenom, když máte tu správnou verzi. A ten konfigurační soubor tam definuje, co všechno povolíte a zakážete tomu studentovi, a teoreticky by byl ten student schopen ho podvrhnout, ten konfigurační soubor, že by si tam nastavil daleko mírnější podmínky, a to můžete zabezpečit takzvaným klíčem. No a ten klíč je ještě další vyšší dívčí. Ještě to ukážu. Je to jenom pro Windows, Mac a iOS. A my vytváříme ten konfigurační soubor. A takže třeba na Androidech to neběží. Nemůžeme testovat na Androidním telefonu. Velký limit. Ale zase většina ze studentů nějaký počítač má. Takhle to vypadá, vidíte i tu blbou kvalitu obrázku, protože jsem to normálně nafotil telefonem, blbě se dá udělat snímek obrazovky a tak, je tam všechno zakázané v tom browseru a je to, udělávám to z počítače jednorázový zařízení jenom na to dělání toho testu. Nemůžete mít v pozadí nějaký chat, nemůžete sdílet cokoliv, nemůžete vyskočit z toho okna, nemůžete jít na jinou stránku a tak dále. Jo? Prostě je to vysloveně se soustředíte jenom na ten test a můžete akorát vyskočit z toho okna a tím uzavřít ten test. Nic jiného. A když ho uzavřete, tak prostě se nevrátíte zase na zpátek. A jen to máte v rohu, co všechno můžete. To nastavení, jo, asi to nebudu rozebírat, ale kdybyste to chtěli instruovat svého IT administrátora, tak je relativně jednoduché zaškrtnout něco a doinstalovat jeden plugin. To, co je relativně složitější, je to, že ten konfigurační soubor vytváříte vy jako pedagog. Samozřejmě vám s tím IT může pomoct. Je na to speciální programek. Zase nebudu zabírat do detailu, ale takhle vypadá to rozhraní, kde to nastavujete, kde nastavujete tu stránku, v které se to otevře, kde nastavujete klíč, takovýhle dlouhá řada těch čísel, co tady je, tak to jakoby zabezpečuje to, že se používá ten správný konfigurační soubor. A jestli spoustu práce, spoustu problémů, tak spíš, jestli byste se do toho pouštili, tak doporučuji ze začátku spíš nepoužívat. V novější verzích je to o něco lepší, ale jinak zajistit tu kompatibilitu, aby to všem běželo, třeba 20 studentům, i s tím klíčem je těžký. Bez toho klíče to běží poměrně spolehlivě. Můžete kontrolovat to, že třeba nemá na pozadí ten Zoom nebo nějakou jinou TeamViewer nebo jakoukoliv jinou aplikaci, která by mohla pomoci třeba odposlouchávat, nahrávat a další věci. Klávesový zkratky a tak dále. Pak, co považuji za velmi důležitou součást toho, je vizuální kontrola. Tady jsem dal, jak tu vizuální kontrolu jsme dělali třeba v Zoomu. Koukněte, tady jsem veprostřed, já mě asi možná vidíte a studenty vidím takhle ze strany většinou relativně dobře, jo, že by člověk viděl aspoň tu klávesnici, monitor a jejich obličej, takže aspoň jako nezvyklé pohyby a takovéhle věci zaznamenáte, můžete kouknout, kde ten člověk je v tom testu a porovnat to s tím, jo, co dělá a tak dále, takže relativně na tu bídu, jo, kterou máme takhle na dálku, to není špatná kontrola a dává mi velký důraz. Jo. A v tom vidím výhodu toho Zoomu, nevím, jak to umí třeba mít a další, ale Zoom takhle zobrazí 49 lidí,
když už to je jako dost jako těžký je všechny uhlídat, ale nastavíte-li jim dobře kamerku, jak se to docela dá. Tak to je vizuální kontrolka. Asi bych vzhledem už k času bych neprobíral tady ty jednotlivé uspořádání nebo to, jak probíhá přesně to testování v tom Safe Exam Browseru. Určitě bude k dispozici ta prezentace, bude k dispozici nahrávka, kdybyste chtěli zrealizovat, tak to budete mít. A plusy jsem dal jako hlavní plus, že lze zkoušet, jo? Protože zase na tu dálku jiných možností nemáme. Je důležitý tam mít ty kvalitní otázky, protože jinak máte-li blbé otázky, veškeré zabezpečení stejně na nic nebude. A v těch mínusech je, že je to relativně složitý na to nastavení, ale nebál bych se toho, zkusit se to může, musí a funguje to poměrně spolehlivě. Horší je komunikace vždycky a musíte vždycky na všechny čekat. Jo? Že jakmile někdo mluví, tak ho slyší všichni ostatní, těžko se to odděluje, nebo když to zkusíte oddělit, tak je s tím spoustu zase práce, takže kdokoliv se třeba něco ptá, tak se ptá před všemi ostatními, neslyšíte hlas, nemůžete šeptat. Takže to je poměrně značná nevýhoda organizační, že pak to jde tak jako stuha, když se na něco ptají. Já myslím, že tady bych ukončil, protože ta hodina akorát uplynula a ty další snímky, které jsem tam měl, tak v podstatě do detailu rozebírali některé aspekty, které jsme už probrali, jako je to formativní zkoušení nebo formativní testování, kde jsme spíš v roli nějakého toho gurua, který vede studenty k lepším zítřkům, než toho kantora, který stojí s tou rákoskou. Ale to si myslím, že jsme probrali, že jsme měli časy na částečně na diskuzi, takže to si myslím, že už nemusíme rozebírat. Teď bych se spíš zeptal na vaše otázky, jestli máte nějakou otázku, případně zpětnou vazbu pro mě, co bylo špatně, co bylo dobře. Já bych se možná zeptal, vy teda počítáte s tím, že budete ukončovat akademický rok tím, že budete teda zkoušet studenty přes takhle online nástroje? U nás už je to specifický v tom, že jsme dostali jasnou a poměrně nelogickou instrukci, že se musí zkoušet prezenčně, protože většina, my zakončujeme testem, máme na kvěstní biochemii test, takovýhle ten komplexnější s těma SBA otázkama a měli jsme to poměrně právě vymakaný v tom, že můžeme se testovat online a výsledky studentů, asi 100 studentů jsem takhle vyzkoušel, nějakých 5 skupin po 20, tak jsme to měli i ty výsledky, že byly srovnatelné s těma studentama, které jsme zkoušeli klasicky, takže jsem žádný jako velký podezření, že by nějak masově se tam podvádělo, neměl a byl jsem spokojený s tou kontrolou a nám teda nařídili, že musí být prezenční testování i přesto, že my máme jako výjimečně na fakultě to testování pomocí testu, ne ústní zkoušení, takže musíme zkoušet takhle prezenčně už ty poslední skupiny, ale jinak bych to dodělal, protože nám to spíš generuje teďka problémy, protože část lidí je na Erasmu a nemůžou se vrátit, část lidí je na Slovensku, nemůžou se ještě vrátit a tak dále, takže pro ně budeme speciálně nějak vymýšlet nějaký prázdninový termín. Takže to máme za sebou a teď už zkoušíme zase normálně. Ale říkám, mám s tím dobrý zkušenosti, nebál bych se toho, chce to trošku víc odvahy a víc toho zkoušení, třeba když byste se pustili do toho Safe Exam Browseru, tak to chce mít možnost, aby ty studenti se do toho samého kurzu, do toho samého nebo do podobného testu mohli dostat předem, aby si to vyzkoušeli, že nebudou mít problém a tu odpovědnost přesunete na ně. A oni jsou většinou zodpovědní, že si to připraví a kdyby něco bylo, tak se třeba ozvou. Jako víc práce s tím je, ale můžete to udělat právě. Jo? Jako nakonec to bylo vždycky, že z 20, tak opravdu jedna. Vždycky byla studentka, tak s tím měla nějaký problém, který jsem stejně nebyl schopný vyřešit jako nějakou logickou cestou, jenom to bylo, že se zvolil jiný stroj, že prostě vzala notebook nebo měli třeba iPhony, tak na iPhoneu to funguje, tak to udělala na iPhoneu, ale jinak s tím problém nebyl.